Jo, chlapče, Pricík ještě neskončil. Kapitán Price a jeho tým ještě neskončil, dámy a pánové. Price and War. McGregor will take second squad down this road and hit the Jerry's right flank. The rest of us will do our part by cutting through the orchard and keeping the Jerry's busy. Let's go! Ano, Pricík a British War. Britanové jsou zpátky. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Call of Duty 2, který má být dotočený za jeden den, což je super, takže dneska dostanete další dávku Call of Duty. Samozřejmě, že zase půl hodinky a pak vyjde další dílo. Takže zkusíme zase dělat... Tu chvíli, co nehrajete za Rusy, nemůžete dělat rushing, jo? Musíte fakt postupovat takovým tím... Do piči granát. Musíte fakt postupovat takovou tou... Jednoduchou... Takovým tím jednoduchým. Tyhle, ale máme jinak novou zbraň. A teď nevím, jak se přímo jmenuje tato mrcha. Sten. Steníka máme hezky. Takže nová zbraň. No dělej, vylez. Out, ty pičo. Co? Dobrý, hele, nebudeme to natahovat, kluci, jdeme do boje. Aktum, kalmís! Ne, nekecej. Tady odsud žádný nepůjde. Jo, aha! Tím, že jsem říkal, že tady odsud nepůjdete, takže tady odsud pak nemáte jít. Jsi najednou? Ty vole, kurva. Já jsem to asi z Blasko. Fricové. Fricové nemají šancu. Nemají šancu, pokračujeme, kluci. Měníme zbraně. Jdeme. Zahoj to! Kurva! Do prdele! Pricíku, kurva! Dobrý! Tak, pěkně zdemolovaná vesnice. Pricíku, co to máš s hubou, sakra? Jo, machine gun nejde tak trochu. Jdeme, jdem. Jsem v té budově. Jdu na tu budovu, nahoru. Dobrý, Fricové mrtví. A ne ty, co jsou tady. Dobrý. Hele, v baráku mrtví. Víte co, kluci? Víte si tadyhle ten granát. Tak, snad jsem někoho zabil. Pochybuju o tom. No, možná jsem fakt někoho... To nebylo v plánu zabít tohohle toho Fritza. Mě by zajímalo, kam to házel. Barák mi momentálně zachránil život. Co mu za to mám dát? To fakt nevím. Dobrý. To je tadyhle ten Fritz. To je ty Fritzové mají takový štěstí, kurva, že mají ty helmy. Pomalu. A už nemám zase náboje. Co ty vole? Fakt štěstí začátečníka.
díky bohu, ty vole. Ne, odkud? Bráško, to byl poslední náboj, ty vole. Díky za tvůj gunu. Za tvůj taky. Pokračujeme, ještě jeden. Ne. Mrtvej prince. To nejde. Podzemí. U země. Tři, dva, jedna, teď. Musíte se vždycky dostat za tu budovu, já jsem teďko chvilku musel být sticha, abych přemýšlel. I když, bohužel známe moje přemýšlecí taktiky, které v životě nedopadly líp jak dneska, ale tím se počítá obvykle. Fricové, hele, nemá cenu. Do prdele, Fric! Dobrý. Ještě nějaký Fric? Podle mě tady nahoře budou nějaký píčusové. Ne, nebudou, dobrý. Tak, frickové by tady byly vyčištěný. Aliaso Kliros, to by byl jeden. Panzerfaust! Ne, nikdo nemá Panzerfaust, jenom jsem to zařval jen tak. Dobrý. Kyťuk. Dobrý. Don't shoot, please, nicht schießen. We have wounded here. Jako nic zezlím, kluci, ale já vás můžu zabít. Hold your fire, that's an order. Whatever you say, sir. Já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Sorry, ale tak mě to k tomu vedlo. Omlouvám se, no. Já za to nemůžu. Za to může moje touha k tomu, abych je zastřelil. Už je střelit nebudu. Fricku! Sorry, ale tak to byla touha, Brejsíku. To jo, to ještě kluk, kámo. McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east? We do, sir. Get it working and bring it here. Sergeant Avis, go with McGregor. We need something to transport all these Yanks. Will do, sir. Davis, check your gear. There might be more Jerrys out there. War's not over just because we won this little fight. Okay. Máme jít pro ten, jo. Máme jít pro transport pro vězně, jo. Jestli tady budeme mít někoho na cestě, tak nestřílet z rhadi, to jasný. A už jsem jdou fricele. Nestřílej! Neplýtvej nábojema! Kurva, řekl jsem, že neplýtvej nábojema! Tak ho plýtvej nábojema, no píči! Vyplýtvej všechno, co máš, kurva, střílej! Jdeme! Poběž, pohni. Jdeš? Jdeš, jdeme. Tak jo, tady to přeskočíme.
Mám tam nastoupit? Jop. Jsem tady. Tvo, ale zapni to, tady jsou fricové u mě. Jaha, oni. Takže jsem teďko vyplýtoval zásobník a 3/4, abych zabil frice, který ani zabít nejde. To je krásné. Teď ho zabijou. Dobrý, mrtvej fric. Mrtvej fric je správný fric, jo, OK, to víme každý. Jedem. Dobrý. Cože? Já slyším tank. Do prdele! Jeď! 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 Kurva! Jeď! Je po něm. Dobrý, je zničený. Jeď. Tady to vem. Dobrý. Můžeme jet. Jeď. Je zničený. Jedem. Polovina zraněných venku. Tak jsem na to pojďte dát. Well done, Sergeant. You know, Davis, I almost envy this lot of Yanks. The bloody war's over for these poor bastards. Vy kulišáku Prajsovská, ty válíte. Každopádně, dámy a pánové, jsme na 12 minutách, to se mi moc nelíbí. To musíme udělat ještě delší. Ještě delší, 12 minut je málo. Takže, klik tu start. We've been ordered to take the crossroad to this village and hold it until our convoy arrives. Let's go! Jdeme, let's go. Co to kurva je? Dámy a pánové, dýko. Yes! Už jsem se tak, že mi to spadlo, že ona se tady načítala jenom mapa. Dobrý. Ne, auč. Na druhou stranu dělej běž. Ježišmar, s ním si vyhraju. Pokud mi to samozřejmě půjde. On dává one shot, one kill, takže... asi víte, jak se cítím. A sorry, že jsem na něj... nechal hledisko kamery, ale já musel. Vy tady někdo. One shot, one kill! Kill! Dobrý, končíme. Chce to něco silnějšího. Dobrý. Otáčej tu laveň! Čau, Frantíku. Jsi mrtvý Frantík, co? Kde je ten Desert Eagle? Ale víte co, já se nechám tady tu mrtvu. Máme se trochu bavit, ne? Trochu srandy, ne? Jdeme. Tak jo, Prexiku, jsem tady. Dobrá. Frantíku, lehni. Tyve, zase víc Frantíku, to není možný, tam je vždycky, tady je vždycky po každý tolika Frantíku, že už to není možný. Zales. Já si, že tam hodí granát. I čus. Dobrý, Frantíkov je tak trochu vyšitý. To se mi líbí. Dobrý.
Dobrý, já vždycky plítvám tolika nábojema, ty vole. To už se mnou není možný. Hele, víte co? It's a bunch of first fucking mother! Myslím, že je mrtvej. Počkej, ještě prysíku, ještě jeden. Kalibrákos. A počkejte ještě, pane prysík. Ještě poslední, ne? Tak, to by bylo. Tady vyskočíme. Tadyhle to přeskočíme, vlezeme dovnitř. Vezmeme si tuhle tu svini. O můj bože, pistolku zkusíme. Jenom pro tu prdel. Můžeme se zase věnovat, pane prysík. Křupli mi krapík, tak prostě do piče. Pojď! Pistolka vyhrála, krténa. Tak, dobrý. Vezmu si nějaký náboj. Seru na něj, voje, on je tam zalezlej. Máme pokračovat prý dál. Máme jít TZV, tak jdu předu. To je zase co. Že já jsem plítoval ty náboje z těch bazuky, ty vole. To bylo na schvále, to plítvání z té bazuky. Jo, dobrý, dva. Odpal to, vole! Ne, kecej. Dobrý. Všichni dostaneme jeden jednoduchý úkol, jo? Zabít všechny frici, to není těžké. A jestli jo, tak nevím, co děláte se svým životem. Co mám jako záložní? Jo, dobrý, tuhle tu mrtvu. Ty vole, zase granát vypouchl přímo vedle mýho ouška, ty vole. Počkej, tady je někde rozbitej, nahoře ten, ne. Tady je tmak v prdeli, tak tady taky ne, takže já se tady v tomhle tom hodně. Dobrý. Ten granát asi nebyl podle mě mířený na mě. Konečně nebylo něco mířený na mě, ty vole, za to... Za to musím děkovat. Tuhle tu mrchu jsme si vůbec neukázali v tomhle novém gameplayi. Tak ji hned předvedeme. Tu piči granát. No jo, to je totiž kabrá důstojnická mrcha, která stříjí fakt dobře. A to, že to je mrcha. Jenom musíte s ní umět. Což já s ní neumím. Jo, je vidět, že se naučil odhazovat granáty. Což je pěkný, jak umí babičky doma. Vezmu tady tu mrchu. Toho pancerfauza. Dobrý, prajsíku, ale byl jsem jediný, kdo to tady fajtil, takže neříkej, že jsme to zvládli. Spíš zvládl z toho. Ale prajsíku, já mám problém, já s tím běhat nemůžu. Tady si asi už... Jo, tady s tím můžu běhat. To je záhada, tady s tím jdu jak šnek, ty vole. Tam s tím běžím jak ty vole. Já, víš, to nemá se ani smysl. Tak jo, vykopni to. Jdeme. No, vevnitř jsou všichni mrtví. Štěl, granáte! O, piči, granát. Frontík! Cipni! Praj si do prdele, zmiz těch schodů a neser mě. Kdo? To bylo, clear. Tak jo, jdeme, pokračujeme dál. Sergeant Davis, search the barn for enemy radios and put them out of commission. Dobrý. Ty vole, já jsem zapomněl, že oni vás můžou ještě zabít do nohy, takže to je taky
Ty vole, na palicu. Kdybych to obešel tu zezadu. To si nepůjde, co? Kde? Svině. Svině všech svin. Jeden granát, druhý granát, třetí granát, čtvrtý prysík, ty vole. Fuj, já jsem se teďko lekl. Tak jo, prysíku vyčistěný, nemyslím si. Tyhle ti Frantíkovi vydrží Panzerfausos. Ty za to nalezu vůbec kam do piči granát. Tyhle, ty si teďko udělal chybu, chlapče. Ty si vyběh. Zničeno. Tak jo, jdu nahoru. Mám stejně jeden náboj. Dobrý, už to kropím. Tu druhou stranu nezvládnu sám. Už jsem hází granáty, ale já to zvládám ještě. A jo, tu stranu dám celou. A jestli ničeho musíte bát. Dobrý, vyčištěno. Skrap. Záhadným způsobem nelítá krev, ale helína, OK. Je krásný, že všichni Frantíkové běhají přímo do těch kulek. Počkejte. To auto nezničím, ale to nemá smysl. Až pak přijde tank, tak budu ničit. Dobrý. Dobrý, skačou přímo do těch kulek. Nějaký Frantíky nemůžu zabít. Ale toho posledního musíte zabít vy, na to já nevšáhnu. Dobrý, budu je kropit. Nebojte se. Některý jsou vykropený, nevím kolik jich je, ale mám jistotu, že jsou mrtví. Tak. Tank. Do piči, kde? Kde ta? No pojď. Vystřím všechny na tom tanku. Na. Dobrý, kreténi, ještě mám tenhle ten spodní. Jste nečekali, víte vy čuráci. Já, fricovský. Je ještě jeden. Dobrý, je to tam. Jdeme, jdem. Tohle to byla pěkná farma. Taková pěkná farma. A oni úplně dokurvili. A mám jenom jeden náboj. Teď už žádný. Takže musíte automaticky přehodit na Panzerfaust. Ježišmarja, tyhle ty prdítka. Kdo na tom sedí? Plukovník, kapitán? CPT? Tvoje kapitán. OK, pokračujeme dál. Prosím, a to není ta kampaň, kde je ten Tiger a máte ty objektivy a tam na tom jednom objektivu je ten baratík. To ono. Ne! Tak na to se musíme napít, dámy a pánové, protože... Jasný, že to je ono. Já nechci. Proč? Je to ono. Boom. A my jdeme tudy.
Jako není to špatný, ale zároveň je to úplně debilní. Tohle je prostě tak debilně vymyšlený. Ne. O, díky plukovníku Fenchley. Já, sorry, ale já si z toho prostě ten prdel dělat budu, no. Tak, tadyhle ti Frantíkové jsou mrtví všichni, takže jdeme tadyhle. Do této uličky. Takže, Frantíku vylez. Ne, on sem spíš hodí ten granát, aby mohl dělat chytrejší věď, ale Frantíku skurvenej. Dělej vylez. Podnej Franta. Tak. Já pokračuju dále, mrtvej Franta. Teďko mrtvej granátutovej Franta. Dobré. Já si vezmu tajletu, protože ten s tím stenem je to nějak nejde. Plus vezmu tuhletu mrtvu, abych, když budu točit sem na to, tak aby se to líp střílelo. Žiju, dámy a pánové, kurva. Tak jo. Tak jo, jeden Frantík. Panzerfaus, nemusím rozbít to, ne. Ne, tak to nerozbiju. Aha, skvělý. Já jsem jenom píča. Co děláš ty tady, Frantíku? Ty vole, další Franta, ty vole. Franto, lehni! A neotravuj, kurva. Tak, Frantové, hele jo, ty si vem ten granát. Říkám, ty si vem ten granát. Vydáme vzadu taky, ty tady vepředu taky. Podej si kůj do piči, potřebuji tě tady. Do piči granát. Ten by mě neměl zabít. Ano, taky že ne. Ty vole, teď jste nějaký obvázný, Frantíkové, ty vole, co se s váma děje? Buď si nějak se nebojíte. A no, zase sem budete házet ty granáty, co vy kreténi svinský, vole. Čuro mrdí. Scházej mi náboje, vole. Teď si sem přišel, Prysíku, jo, když už tě tady prakticky nepotřebuji. To je krásný. Odvaha od Prajce, ty vole. Vemte si granát, kreténi. Ne! Ne! Dobrý. Zalez! Ne! Ty chcípneš Franto. Tak. Vole. Dobrý, pokračujeme. Jdeme na Bčko. A, B, C, D a Ečko je úplně vzadu. Mělo by to jít takhle po každý. A, B, C, D, E, F, G, H, K, I, K. L, kurva, co to je zase za barák? To je to fičí, le. Tady budeme zase vyvádět co, le. Křováci, jo? To dělali Vietnamci, le. I Japonci, všichni tamhle v tý, na tom východě, le. Ale vy? Myslím, že budou dělat křováky, kreténi, le. Dejte mi náboje, jeden z vás nemá ani jeden náboje. Ne, oni tam mají lehký kulomet. Jak já tady letu misu nenávidím, ty vole. To je fakt jedna z nejotravnějších misí tady v tomhletom díle. Sice tady chčíje, je tma, má to atmosféru jak u vetřelce, ty vole. Ale je to příšerně debilně vymyšlený. Jako zas tak moc mi to nevadí. Křovák pojebaný. Dej mi to osvobodný. Do baráku zalez. Piči. Dobrý, tohle. Tak teďko budu mít nějakou přesilu. Ale vypadá to, že asi ano. Já tam hodím granátce. Jo, ten už je mrtvej. Ty nestávej.
Frantík, co pokaždý stál, tak byl mrtvý, Frantík, to ví každý. No, jsou tady zase tanky, ale teď se bojím, jestli to není, ne, jestli to... Frantík! Byl náš skvělý, zabil jsem našeho. To je fakt skvělý. Už tady na ten náš tank nezajímá. Já nechcu. Dobrý, najdu ho znova. A uzdrávo, když tam má ten granát kokodinem posrnej, vole. Dobré. Dobré. Zalez do toho baraku! Dobrý. Kdyby tady bylo ale game safe, tak bych jako ocenil ještě krapítek vícos. Tak, jsem v tom baráku. Teď se jenom decentně snažit. Frantík. Janý Franta. Dobrý, tady dole už nikdo, nahoře jich bude zbýt víc. Jasný, on nestihl hodit ten granát. Teď jo, no. Tady bude stejně další. Ne, to je všechno. Ty vole? Jo, prdele. Kam máme jít teďko na C-čko, jo, a to je kde? Adam, to je tenhle ten kretenský, jo, kretenský malej dnes. Co jinýho to mělo být asi, ty vole. Ten granát je fakt dobře hozený, ty vole. Už by mají, kluci! To není cečko ani za boha! Ty vole, kde je to poslední cečko? Zkus jenom po mně vystřelit, kreténe. Máš štěstí. Ty vole, kolik vás tady ještě? Všichni mrtví? Všichni mrtví. Tohle to bylo Dčko, že jo? Ano. Tak vracím se k vám zpátky, kluci. Jsem totálně nahitovaný, ty vole. Dobrý, pokračujeme do budovy. Tak já. To byl můj kámoš, ty hajzle jeden. Byl to dobrý přítel, kreten, vole. Mám po teammateovi. Ty jich cítím, Fraško. I když jsi bez tý poslední helmy, tak mi je to pr... Co? Co? Ha? Jak jsi se sem dostal? Jdeme. Ty kreténi tady odsud budou vylejzat, ale tak to mi nevadí. Počkej, ona je tady ten boční vchod, že jo? Tím tam vejdu. Jo. Yes, je tady ten boční vchod. Dobrý, za ten jsem rád. Do piči, Frantíkové už! Dobrý. Zase granáty, vole. Ten boční vchod není k hovnu. Jenom se sem musíte narychlo dostat. OK, je teď k hovnu, ten boční uhni! Fielde, kamo, ty jsi idiot, ne, asi. Jestli to půjdeme odznova, tak tě zabiju. Kreténe. Ty vole, odkud, kudy tudy znovu, vole. Vyházuju to tam granátama, kreténi. Kde je ten Frantík, co tady bude pak? Let's go, jdeme dovnitř. Jsem vevnitř.
přišel jsem od dobrého přítele a plukovníka zároveň, ty vole. Ani hovno, vole, bo nic dobrýho jsem nepřišel. A ten granát je zase kde, ty pičo? Běž, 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 ven, ven tady odsuď. Už tam nechci bejt. Dobrý, vykropeno, ani za pohled, to tam není vykropený. Jeden, druhý. Jo, je to tady hotový, bo už tady nikdo není. Everyone else, you're with me. We still have a German field HQ to capture. Now let's move on. Tak jo, poslední je tady Ečko, který je tady přes tuhle tu budovu. Jdu tady za plukovníkem Miller, jako vážně. Miller, kámo, plukovník Miller. Tak jdeme za Millerem. Skvělý, ten už je popravený. Pan Miller byl popravený, když zabíjel tady jednoho Fritzka. Skvělý. Tvě ty Frantíkové už mě docela seru, abych popravdu řekl. No stačí jenom zabít je a ukončit tuto tu epizodu. Skvělý epizoda, která má jenom jeden part, ty vole, který má jenom jednu, jakoby jeden... Jednu takhle kampaň, jednu kampaňovou tu část, ty vole. Ne dvě, sorry. Jenže já si tam na tu nespomínám, na to, co jsme před chvilkou hráli. Skvělý! Němci, kteří se doslova umí vyhýbat i ajkulkám. Ty píčo, co bude dál, vole. Němec, který dokáže otočit kulku z tanku, nebo co, vole. Ty píčo. Jdeme nahoru, vole. Tady bude někde ještě ten generál posranej, vole. Je nás nevím. Už se tady zbavňujou. A já chci toho generála. Oh! Yeah. Máme to? Jo, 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 jo. Ah, yes. Ty vole, já jsem si myslel, že už tu neuděláme, ty vole, tady a ten díl, ty vole. Ty kráv. Ty král. OK, tyhle to je v 9 hodin. To je, já vím, co je tohle to za part. OK, dámy a pánové. Další díl, který se natáhne cca na hodinu. Ty vole, vy mě tady za to nebudete nenávidět, král. Jeden fratník mrtvý. Říkal jsem, že jeden Frantík mrtvej, ty vole. Co na tom nerozumíš, kámo? Dobrý. Tak zase dva objektivy. Do útoku, kurva, ne, žádný útok nebude. Žádný útok nebude. Ale bude. Já tam potřebuji dát ten headshot, no konečně, ty vole. Ty chcípneš. Ty chcípneš. Ty taky. Ale kvůli tomu já musím jít do toho hausu, je vám to jasný, kluci. On je ještě vedle toho okna druhej blbleček, buzeranský, ty vole. Jo, jo, zkuč, kluci. Musíme tu fakt něco ještě udělat. Ty
Dobrý, to by bylo vyčištěný. Prozatím. Dobrý, ten je taky tuhej. Dobrý. Teď se můžu započítat jako nácek, hele, ano, můžu se započítat jako nácek. Momentálně mám nácovský zbraně. A nácovský vybuchovací barely. Přesně to, co miluju. To, co mám rád. Tak teď tady žádný blbeček. Není do prdele! A nikdo neřekl, že neumí házet ještě granáty. Teď mi někdo zachránil život. Díky, kluci. A my útočíme, na co my vůbec útočíme? Jo, asi už vím, na co my útočíme. My útočíme na to, co potřebujeme útočit. A to jest, je to hned tady za tím, což je dobrý. Ano, přesně, tady na to útočíme. Jak jsem to věděl, hele, nevěděl jsem to, já jsem to tušil. No a proč? Protože tady bylo až moc velké množství počtu fricků a byly tam barely. Což znamenalo, že ano, tam do toho máme střílet. Počkej, tam budou frickové, bude tady v této budově. Počkej, barel. Hned vyboukne. Dobrý. Jo, to je McGregor. Tebe jsem potřeboval vidět, kámo. Tebe, teď by to tam chtěl taky barel, ale já mám něco lepšího. Tím, co se dá házet. Říkají tomu granát a je to prý čupka největší. Jenom hodíte a ono to vybouchne už. Musíte jenom chvilku počkat. A když nevybouchne, tak ho máte vadnýho. Ty vole, kamo, jak? Tam byly asi tři fricové naraz. Kamo, s váma, ty vole. Tí píčové, tři frickové naraz. Tak, to jsem neviděl. Tí píčo, tři frickové naraz. Já tuhle tu kampaň už nechci rád, já chci jít zpátky za Amerikány, vole. Ty vědět, jak tam ten fric se dostal nahoru? Jenom tak jednoduchý vysvětlený info. Hej, já asi na to. Počkej, ještě to zkusíme jedno. Ale už jsem jde ten pičů. Tam mi vyběhlo pár friců. Dobrý. Díky. Budu k tobě, Prexiku. Záda nikdo. Ze zdola, vole. Teď jsem na tebe, teď na vás jsem připravený. On si stoupnul na mě! Vychyluj se. Jdeme dolů. Dobrý. Ne. Žádný bojebávky. Tři frantíkové na jednom místě. To je fakt zázrak, ty krávo! Game save! Ty vole! Dobrý game save na tom nejlepším místě. Za to jsem milé, rád a uspokojen zároveň. Nemyslím si. Frantík. Teď to nejlepší. No tak trochu přežil víc Frantíku, než jsem si myslel. To nebylo v plánku, co tohleto.
Jo, píčivé můj aim, kurva. Poslední náboj. Nebojím, že tady už nikdo není, kluci. Dobrý. Pokračujeme. Zpátky na ten checkpoint, nebo jak tomu říkáte. Jasný, tyhle ty frantikové na ty serem. Ty si zaberou tady buďáci. Dobrý, tak jedno jsem střel já, i když to bylo levý jak... Já budu držet. Jo, ona je tady, ještě tadyhle ta pičovina. Tady stojí celou dobu. Tady stojí. Pokračujeme, kluci, tam na to serem a jdeme. Neserte se s nima, tak jo, serte se s nima. Máme problém. Růstne? Je tady moc frantíků. Kámo, jasný, vyhažte to tam zase těma granátama, však to nedělá problém, ne přece. Ty vole, to se... Tupak tam nejdu ani za to, ale i kdybych musel ty vole pražit za to, tak tam nejdu. Dobrý. Dobrý. Pojď sem. 69 nápojí. Šťastný číslo. Teďko neumíst. Přeskoč ten dům. Dobrý, jdeme do toho baráku. Máme za úkol jít do toho baráku, takže, hele, uděláme to jednoduše, jo. Ten barák nemá dvě patra. Teda má, ale to jedno patro je uzavřené. To znamená, že to uděláme takhle. Teďko poběžím sem a zbytek vystříme tyhle ty frici, jo. Nemělo by to být těžký, ale ani jednoduchý. Vezmu tadyhle tu gunu, co je tady na tom. Dobrý, a teď, hele, ty jdeš první, já jdu druhej a prysík za náma, jo, OK. Dobrý. 216, to se mi líbí, tady je další. Máme nějaký náboje, dí, mlačo, dí. Dobrý. Je to tam? Nemyslím si. Frantík ve zdi, skvělý. Co bude dál? Tak jo, teďko musíme tohleto ubránit. Jo, už vidím smouka, takže půjdou za námi, kluci. King 6 to Easy 6. We've taken our bloody objective, over. Tři minuty, ty vole. Dobrý, tak to bude do 50. Když tohleto video trvá 48 minut, tak to bude do 50. Pokud to zase někdy nepojebu. Samozřejmě, že když to pojebu, tak je to hodně pravděpodobný. Skvěle zasmoukovali to tam. To jsou kurvy, ty vole. Člověk se to tady snaží, ty vole, aspoň tu chvilku ubránit, ale ono hovno. Skvěle, dostávám pojeb, ty vole. Seru na to. Chvilku, ne! Teďko jdu samé k tomuhletomu kulometu. Dobrý, seru na to. Mě teďko polezou už tady odsud. Mají tam granát. Dobré. Já jsem svině. A to definitivně.
Já to tady ani kryt nemůžu, protože ty fricové prostě si dělají, co chtějí. Poléz. Víte co, kluci, tady máte jeden granát. Zalezte zpátky, pokud jste vylezli, ty vole. Dobrý, párkrát dostali nějaký ten pojeb, ale ne takovej ten pojeb, který by měli dostat. Já beru tuhle tu svině, naberu nějaký náboje. Skvěle, došly náboje. Dobrý, přebijím. Leze sem jeden fric. Dobrý. Tank. Beru zase tuhle tu svině. Ty vole, tady je mrtvo, kámo. To není možný, tolika mrtvo, kámo, ty vole. Jo, to nebyl tank, ale... Další teammate chcíplo, jo. Game save? Hovno, to není možný. Dobrý. Ne, fricku. Dobrý. Já jsem vylezl moc pozdě a teď jsem chvilku držel hubu. Ty vole. Vy musíte vylézt, až tady na ten čas dojde. Což není prdel. Do prdele. Ty pičo. Solidně vykropeno jsem teďku dostal. Dobrý, teď se mi to sejvlo, teď můžeme. Daj. Jo, ten tank si to neužívá docela. Dobrý, jdeme k tomu tanku. Dělej! Poběž! Běž! Dem. Au. Ne. Objektiv complete. Game safe. Marek je solidně zničen. Ty pičo, to není možné. Kámo, ne. To není možné. My jsme to dali, dámy a pánové. To není možný. Prajsíku. Zvládli jsme to. Bloody fine work, men. The 7th Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank. That said, our job here is done. So let's get the hell out of here. Jo, kámo, jo, British complete. Každopádně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali. A samozřejmě, že se uvidíme u dalšího dílu z Call of Duty 2. Ještě dneska samozřejmě. A u dalšího dílu. Čau.